Bylo to hodně o tvrdý práci, měli jsme tam vlastně dvě posilovny, jeden let denně a především ty posilovny, hlavně to nebylo vůbec žádná sranda, takže bylo to těžký, myslím si, že nám to něco dalo, stmelili jsme tam partu, hodně jsme vlastně jsme byli s klukama celý den, takže určitě změna a za mě super, jako bylo to dobrý. Máme tady jako pár nových hráčů, co přišlo těsně předtím, než jsme tam přijeli, takže i poznat ty kluky, co vlastně přišli ty noví a tak nějak se dá všichni dohromady, bylo určitě super. No, tak právě proto jsme se tam takhle připravovali vlastně fyzicky na ten konec té sezóny, protože víme, že to bude náročný. Je to všechno o té práci, musíme prostě to, co jsme se nadrobili, si musíme jako sníst a musíme to prostě dotáhnout do dobrýho konce. Všichni tři si rozumíme, ať už tam je Luboš, nebo ty s námi hraje Ondra Machala. Jak jste říkal, všichni tři jsme rychlí, vyhodíme si v tom, že vlastně se za sebe hodně zastupujeme na tom ledě, že všechno obruslíme, vytváříme si spoustu šancí, náš největší problém je, že naše linea vůbec nedává goly. Musíme se vystlačit do zakončení a něco už tam musí spadnout. No. No, pořád, vlastně teď je nás tam ještě 6 kluků, co chodíme po tréninku, sami stříd 250 puků po tréninku. Musíme to prostě do sebe dostat, no, je to taky zase všechno o tvrdý práci a ať už je to mimo let nebo na ledě, musíme prostě pro to dělat všechno a jít za tím. Láďa je v tomhle super, že nás dokáže tak vymotivovat, že někdo se nemůže na nic tady vykašlat, prostě každý tady maká na 100%, ať už jsou to mladí, ať už jsou to starý, se všichni dohromady a je to určitě super. No, jako by my se teďko nesmíme moc ani koukat, proti komu hrajeme, prostě proti pro nás každý bod důležitý, ať už je to Sparta, ať už je to, pak máme Kometu, pak máme Plzeň, prostě jsou to tři těžký soupeři, my si musíme připravovat zápas od zápasu a jít do toho prostě s čistou hlavou, říkat, hrát to, co si říkáme a snad to jde, no. Je to prostě zvučný jméno, i když vidíte lístky v kabině, kolik přijde rodin, tak většinou vždycky tak máte ty zápasy Sparta, Kometa a tohle, to prostě vidíte, já třeba mám 6 lístků taky, takže přijede rodina. Určitě má to pořád jméno, prostě Sparta, ať už jsou tam, kde jsou, podle mě jako na tom nejsou až tak špatně, jako nehrajou špatný hokej, i když prostě proti ním hrajeme, tak nehrajou špatně, my se na ně musíme dobře připravit a vyhrát. Já si myslím, že určitě jako můžeme se na to kouknout z té pozitivní stránky, jak jsme hráli u nich, trošku si to nějak připravit, aby jsme hráli podobně, minimálně podobně, ale jak říkám, prostě my se teď nesmíme koukat, proti komu hrajeme, my musíme hrát proti každému stejně a musíme prostě se snažit vyhrávat nějaké zápasy. Nám prostě, i když tady doma neděláme výsledky, tak prostě se nám tady hraje výborně, jako ta kulisa, prostě ty diváci, co sem chodí, ať už se nám daří, nedaří, prostě tady je pořád plný barák, jako je to výborný tady, nám se tady strašně dobře hraje, ale prostě bohužel je nám líto, že to diváku nemůžeme aspoň trošku oplatit. No.